Ahoj, já vás zdravím. Překvapivě z Ústí nad Labem, kam jsem se dneska vypravil něco zařídit. A když už jsem tady byl, tak jsem se nemohl zastavit v hudebninách. Tak jsem tady objevil takového krasavce, koukněte na to. Taková krásná věc, která by se mi hodila domů. Jenom za 27 490, takže kdybyste někdo měli 27 000 úplně zbytečných a chtěli byste podpořit Dušana, tak víte, co mě máte koupit k narozeninám, který mám za chvíli. Máte spoustu nástrojů. Celviano, krásný nástroj. Hraje to docela i na hlas. Momentálně jste poznali, že hraju na vibrafon. Ale taky to samozřejmě umí třeba nějaký jazzový varhany. Stole. Otevřený okno, z kterého můra letí ven. A noční rychlík s rachotem prohnal se kolem. Dopitá káva tvoří zátěží na stole. Já vstávám brzy ráno, do práce jezdím na kole. Že nemám světlo, zase jsem jel do pole. Je zamyšlená, přemýšlí nad láskou, neví, co s ní. Je zamyšlená, touhle otázkou teď přemýšlí. Varhany. Přemýšlím, jaká písnička moje by se hodila zahrát na varhany. To fakt nevím. Tak už se to na mě hroutí. Ale strachovat se není třeba, po vodě pluje košík zproutí, po šatce voní čerstvý chleba, tak už se to na mě hrne, ale mě se nohy netřesou, my přeci mám ještě tebe, a čtyři křídla ty nás unesou, není třeba se bát. Čím solit, nebudem stříhat holit. No, nevím, jestli by to se zrovna k tomu hodilo. A francouzská katedrála. No tak to už je krásný velký dozvuk. A takový jazzový varhany ve francouzské katedrále. To zabere vždycky. Tak 14.2. na Valentína mám narozeniny, přátelé, takže šetřete 27 000. Jirko, těch 490, prosím tě, odpustíš mi, se to líp jako počítá, jo? Takže stačí 27 lidí, když dáte litr. A nebo 54 lidí, když dáte 500. A nebo 27 000 lidí, když dá korunu. Takže udělejte sbírku. Třeba. A já pak slibuju, že celý rok, každý týden vám dám video, jak hraju. Jak opravdu budu cvičit. Co se naučím vás.
Přátelé, mějte se krásně, Dušan je tu jako doma, dneska z Ústí, hudebniny.ústí.cz, drsná reklama pro Jirku Beneše, u kterého jsem si mohl zahrát tady na toho krasavce. Tak a s nějakým optimistickým akordem skončíme, třeba můj oblíbený C maj 7. To je, přátelé, C dur, akorát k němu přidáte tón H. Takže tohle je C dur. A teď jeden jediný tóneček, a jak je to krásný, když zazní.